teraz. Jsem nemocná. Vůbec nevím, co mi je, ale bolí mě strašně v krku. Dokonce mě to zbudilo, jak moc mě bolelo v krku. Takže jsem stala ve 3 ráno, šla si dát paralen, protože jakoby já vím, že paralenem se nezastaví bolest v krku, ale no, ale prostě bylo mi strašně. Takže ve 3 ráno jsem stala, nějak automaticky jsem si šla vzala paralen a šla jsem zase spát. A dneska ráno mám mít normálně od 9:45, ale já jsem si řekla, že kašlu na první hodinu, protože to je ještě, já mám ještě tu první hodinu ve čtvrtek tak, že musím s ním odcházet dřív a potom letět na Žižkov, abych stihla zase jako hodinu na Žižkově, takže prostě musím pomalu běžet, takže jsem si řekla ne. Takže kašlu na francouzštinu a jedu rovnou potom na statistiku na Žižkov. To je v háji, to je strašně v háji, protože já příští týden už píšu velký test ze statistiky a musím jako být v pohodě a učit se na to a nebyť prostě v takovémhle stavu. A jdu si udělat asi ovesné vločky, protože potřebuju něco, aby mi to nedráždilo. Jakože ovesnou kaši, aby mi to nedráždilo ten krk. To je vibe, to je vibe. Nikdy nevím kolik. Kivě, strašně hezký ovoce. Musím říct, že jsem ve sebe pyšná, že si umím udělat hezkou snídaní i na kolej, což je těžký, protože tady mám malou kuchyň a málo jídla. Miluju arašídový máslo. Už jdu zase jíst syrový zázvor. Ale chci se vyléčit. On čím. Like a bell curve and we'll study more about bell curves later. Value this random because it's a party. Já si 10:45 a já jsem chtěla teda vydat v 10, což se mi trošku nepovedlo. Není taková zima, jaká se... Právě mi koukám, jak mi ujíždí autobus, který nemám šanci stihnout už. Ale není taková zima, jako jsem si myslela. Vypadám, že je tak -10. Protože já se strašně bojím, že se mi ta nemoc ještě zhorší. To je strašně háj. Teď jsem měla statistiku a co na té škole dělám? Bože. To je háj. Teď jdu na cvika ze statistiky a chci se zabít. Co tady dělám? Co tady dělám? Paní přede mnou si byla poslední rybu, tak jsem se ptala, jestli ještě je, a ona byla, takže mám rybu. I po té škole chodím prostě, jak kdyby tam bylo -20. Každopádně jsem teď měla statistiku, cvičení, což v podstatě znamená, že na přednášce se to naučíte a potom na cvikách to jakoby použijete, takže tam prostě pořád jenom počítáte. A přesunula nám test, jakože měli jsme ho mít příští týden. Příští týden a přesunula nám ho na přes příští, protože to nikdo nezvládl. Tak, se po obědě. A mě je fakt tak špatně už, protože mě v tuhle dobu už přestal fungovat prášek, což do sebe docela pocituju. A teď, jak jsem se zvedla od oběda, tak se mi úplně zabotala hlava. Takže se mám opravdu výborně dneska. A jinak ještě musím do knihovny, ne do školní, ale do klasický a nikdo ne, takže se loučím. Já tady jsem až moc často. Vaše E. Jinak, mě se na té statistice chtělo
fakt regulárně brečet. A mám to takhle docela často, já celkově jako brečím často, ale dnešní statistika. Já jsem to tam fakt úplně, já jsem si říkala, to je váj. Já musím dojít do školu, já tohle nezvládám. A když si uvědomíte, že už to jakoby necelý rok studujete, takže už bys, ne, jakože tu statistiku mám pár měsíc. Ale jakože celkově škola, tak už bych jako neměla mít takový ty chutě to zdávat a měla bych jako to pokračovat. A že si vůbec nechce jako pokračovat do druháku. Ne s tímhle oborem. Jak jsem měla minulej semestr, takový ty stavy na začátku semestru, i když teď to mám taky začátkem, tak třeba se to zase přehoupne. Každopádně teď to mám zase úplně stejný, včera jsem si zase hledala jiný školy, protože tohle se mě nebaví. Přemýšlím, jestli je to tam moje nebo ne. Mi to jde. Ale chtěla jsem říct, že to asi nebyl nejlepší nápad se dělat takhle výlety, když mi není dobře, protože myslím, že mi vybouchne hlava a už strašně moc si chci vzít prášek na hlavu. Už jsem na koli a nevím, jestli mám na pokoji spolubydlící, takže radši to říkám tady. Je mi strašně. Myslím, že mi vybouchne hlava, mám to úplně na hlase, že se mi těžko mluví, bolí mě v krku neskutečně. A nevím, proč se usmívám. Teď si jdu vařit čaj a musím říct svůj názor, který je absolutně bez účinku. Ani jsem se nekupovala nic k jídlu, takže doufám, že tam najdou na kole nějaký zásoby. Jo, ty já si dám. Aha. Právě jsem se uvědomila, že tam mám asi 10 takových těch nejvíc nezdravých, zabijáckých čínských polívek. A uvědomila jsem si, že na ní mám docela chuť. Jo. Tady je bordel. Jako já čekám, že mi v noci vylíknou horečky. Jak jsem celou dobu lítala a tak asi horečku nemám. Ale teď jako až se uklidním. Je dobrý, že tady nemám teploměr, jak bych začala vyšilovat, že mám 38 a takhle to nebudu vědět, kolik mám, takže... Ztracená škola. A ještě jedna věc, to ani nevíte ještě. Ale já mám zítra casting. Je to teda neplacená role, myslím, protože je to pro FAMU. Pokud jste někdy viděli FAMU filmy, takže filmy, co dělají studenti, tak mě ty filmy přijdou strašně divný. Prostě jsou takový fakt jako hodně umělecký. To znamená, že jsem si vždycky říkala, tak v tomhle bych hrát nechtěla. Zítra jdu na casting do FAMU filmu. Ale už jsem si četla scénář, dneska mi přišel a... Je to docela zajímavý, je to o... No já si nemůžu říkat, o čem to je. Nevím. No uvidíme, docela se na to těším. Ale hlavně doufám, že mi nebude takhle. Nebo ještě hůř. Takhle to ještě není úplně špatný. Sice mluvím jako idiot, ale aspoň se cítím relativně. Já se necítím dobře, o čem to mluvím. Já se dobře vlíc a pak se vám ozvu. Každopádně, jak jsem řekla, tak se taky stane. Tyjo, já jsem totiž teď si ten zázvor jakoby nožem trošku nastrouhala, nebyly to jenom kousky, ale bylo to trošku nastrouhaný, ahoj. Takže to pálilo ten čaj a cítím, že je to lepší, nebo minimálně se mi mluví líp. Možná to je tím, že jsem si vzala paralén. Mám dilema. Mám tady... asi kuřecí, to je taková klasika, já si myslím, že ještě neměla. Já tady jsem mít takový ty krabí a podobný shit. Tak špatný. Pokud to někdo neznáte, tak... Tohle je to kouzlo. To si tam tak jako... rozbijete a ona vám to udělá polívku. Potom ještě dá v tom je... olej, chili, jo to, jakože to z toho vám udělá tu kuřecí příchuť. Ale vůbec není dobrý. Teď si tam dám moc chili a zjistím, že to nemůžu jíst, že mi potom... I když chili... Působí chili jako zázvor. Jakože když to pálí, tak... Foj, tak... Ten olej je nechutný. A teď to největší kouzlo spočívá v tom, že to zalejete vodou. Nikde nevím, kolik tam mám dát vody. Pokud máte i jiné možnosti, jak se stravovat, tak ze mě si neberte příklad. Já teď dělám to, že to takhle jakoby nechám odstát tím, že na to položím
Položím talíř, aby tam to teplo zůstalo. Ne, fakt, ze mě se neberte příklad. A nejeste tyhle ty hnusy, protože to není dobrý. Pravděpodobně potom umřete a není to dobrý. Ale říká se, že na nemoc je dobrá kuřecí polívka. Jako vím, že myslí trošku jinou polívku. Já sám ozvu, až si to dám. Your timer is set for 5 minutes. Thank you. Takhle vypadá náš výsledek. Jako, ono to je dobrý. Takže tak.